Bike Arena ve Vsetinském Semetíně zahájela sezonu na začátku května, tomu předcházel úklid trailu odbornou firmou. Ne všechny ovšem mohly být spuštěny kvůli jejich technickému stavu. Jako první se realizovaly práce na modrém trailu Hájenka. Práce v tomto týdnu pokračovaly na Pytláckém. Jsme domluveni s tou odbornou firmou na přemodelacích červeného trailu a potom následně dalších, kdy už tam budou práce takového toho těžšího typu s těžší technikou. Práce na červeném pytláckém trailu by měly trvat dva měsíce. Během nich by se měla upravit více jak desítka problematických míst. Budeme dělat přemodelaci vany vlastně nejnižší místa. Které jsou před odrazama po doskocích a bude se tam dělat dláždění kamené. A právě kamené podloží by mělo vyřešit problémy s vodou po dešti. Voda před a za překážkami byla důvodem nesíznosti trailu. Kromě terénních úprav se změnil také nástup na modrý a červený trail. Nové bude také orientační značení. Chceme, aby se značení obnovilo, ne v takové míře jako původně, ale stačilo by v podstatě tak, aby se tady ti cyklisté orientovali, a zejména při křížení asfaltové cesty, aby věděli i řidiči těch automobilů, že je to křížení, aby neohrožovali cyklisty. Na trajli ve Vsetínském semetíně je pro letošek v rozpočtu města Vsetína vyčleněn 1 milion korun, z čehož 200 tisíc je určeno na celoroční údržbu a 800 000 na práce s těžkou technikou.